Čus lidi, dneska se jdem natáčet to na YouTube. Něco se podíváme na YouTube. Lišáku tady, prozradit svá tajemství, kdo se kam schoval? Hele, týpci na tebe nastražili past a tam, podívej se doleva. Co? Hej, no jo, tady jaká past, koukej. Tam nikdo není v těch botách. Co to je? Jak to funguje? To nechápu. Ty jsi se jako schoval, víš to jistě, že jsi schovaný? Rozhodně mi to tak nepřijde. Lišáku tady, prozradit svá tajemství. Já bych se vybrala Čitajta. Bravo, Stars. Mýmu tátovi jsem napsal na Facebooku. Takhle, mýho tátu jsem nikdy v životě neviděl, vím jenom, jak se jmenuje. Napsal jsem mu na Facebooku a bloknul jsem je, takže já kámo doufám, přeju ti všechno nejhorší v životě a doufám, že se máš fakt špatně. Jako no joke, nevím, jediný člověk, který mu přeju, že se má špatně. Mýho tátu nesnáším a tak no, však co to je, kámo, prostě, že si udělá dítě a zdrhne, čurák. Ani dávky neplatil, kámo. Kokot vyjebanej, skurvenej, sračka. Snáším ho. Mýmu tátovi jsem napsal na Facebooku, takhle mýho... V dnešním videu vám odpovím na velice Čit. Mýmu tátovi jsem napsal na Facebooku, takhle Prosím vás, tyhle ty červený židle ve vlacích, jak jsou takhle... Oh. Věděli jste to lidi? Jana. Lásko, kopni na tohle video. Tak vidíš, že teda nemůžem, ne? Silvia Cari Jones Caris. Wait. Jo, to bude dobrý. Debil. Hodnocení čokolád od Milky. Jahodovou. Jahodovou. Tohle je derby. Co to kurva? La, do píče, či. To dneska nějaký. Tak lidi, to bude asi všechno. Tak dávejte like, subscribe a komentáře a lajky. Takže čus.